Z města s barokním klášterem povede naše cesta podél Sázavy až do Kácova. Tak holky, servus. Před náročným stoupáním na hřeben nad řekou jsme se posilnili v nejlepší restauraci široko daleko, v hostinci Za vodou. Porce tu mají tak obrovské, že by se z jedné nasytila celá rodina. A teď, po našem obvyklém cyklojídle, řízku s bramborovým salátem a španělském ptáčku, sjedeme do údolí a budeme sledovat líný proud řeky Sázavy. Cesta, jak je pro nás typické, je určena spíše pro pěší, to nás však nemůže odradit. Vodní tok vyhloubil v prastarých horninách hluboký kaňon a vše pomalu pohlcuje divoká příroda. Pěšinka podél řeky, to je ta pravá divočina, ale projedeme se i po pohodlnějších cestách, jen jich nebude příliš. Tak holky, servus. Původně pohodová lesní cesta, na kterou jsme se napojili po stoupání od nádraží v Ledečku, se po těžbě dřeva změnila v opravdovou výzvu. Ale již brzy nás čeká opuštěná asfaltka, která nás romantickými zákoutími dovede až do českého Šternberka. Servus. V restauraci Pod hradem jsme okusili místní svíčkovou. Omáčka výborná, maso trochu žužlavé. Původně gotický hrad Český Šternberk ze 13. století prošel barokní přeměnou během 30leté války. Ve vlastnictví rodu je již po 20 generací a jako jeden z mála hradů u nás má vodovod i ústřední topení. Na prohlídku si sem zajedeme jindy, dnešní cesta je náročná a budeme rádi, když se do Sázavy vrátíme před setměním. Překročíme říčku Blanici, levostranný přítok naší řeky a po pohodové cestě na návrší nad Sázavou opět klesneme do údolí a bude nás čekat asi nejnáročnější úsek dnešního dne. Až do Kácova teď pojedeme po mezinárodní cyrilometodějské stezce, která má celkovou délku 850 km a vede z Prahy do Istanbulu. Před zahynutím žízní nás v horkém dni zachránil bufet ve sportovním areálu před Kácovem. Servus. Zámek Kácov je z důvodu rekonstrukce uzavřen. Navštívíme tedy místní pivovar a dáme si lahodný ležák Hubertus. Kromě pivovaru byl městys Kácov proslaven úžasným hudebním festivalem Sázava Fest, který založil a řídil náš dnes již zesnulý kamarád Pavel Kloupar. Vzpomínáme. Od kapličky u Koutského mlýna, kterou postavili navrátilci z první světové války, vystoupáme na náhorní plošinu u Polips a pak sjedeme do údolí Losinského potoka.
Neznačené cesty do Vranic prověří naše schopnosti. Zejména šípková džungle je výživná, přesto nestrácíme dobrou náladu. Asi dám výpověď. A z čeho? No z těch úžasných cyklovýletů. Já jsem nevzal! To už jsme na žluté značce, která slibovala pohodovou jízdu. S děvčaty probereme pravidla silničního provozu. Přednost má ten, kdo je větší. A přestože je sucho, je místy mokro. Ty jsi spadla do vody. No, jsem si zaplavala. Naštěstí se nic nestalo a tak prosluněným lesem stále po žluté a pak po červené cyrylometodějské pokračujeme k dalšímu skvostu středověké architektury, dolnímu a hornímu hradu v Ratajích nad Sázavou. Ten dolní se jmenuje Pirkštejn a má soukromého majitele. Horní hrad, vlastně renesanční zámek, byl dlouho v dezolátním stavu, ale obec dělá, co může, aby se zaskvěl v plné kráse. Zajímavostí je, že zámek sloužil jako kulisy pro počítačovou hru Kingdom Come. Nejkrásnější světlo je při západu slunce, zejména když do cíle zbývá nejméně hodina cesty. Příště se vydáme do ráje horských cyklistů, na Valašsko, a ukážeme si vše od Bílých Karpat po Beskydy. Zážitek to bude náramný. Servus!